Hele, Windows 11 taky dostane skvělou vychytávku pro aktualizace, respektive updaty. Ty updaty tam vypadají tekon následovně, máte tam zase možnost samozřejmě updaty pauznout, máte to trošku pokročilejší, máte tam i nějaký pokročilejší nastavení, ale co mě nejvíc zaujalo, nově ve Windowsu uvidíte, jak dlouho ten Windows update bude trvat. Když budete vypnout počítač, tak tam přímo máte při restartu nebo při vypnutí nějakou doporučený čas, respektive předpokládaný čas, jak dlouho ten update bude trvat. Tohle věc, která by vás asi úplně nenapadla, že byste ji tam potřebovali. Na druhou stranu je to praktický. Já občas jsem tady třeba potřeboval vyrestartovat počítač a udělat update těsně před streamem. A teď se nevěděl, jestli to před streamem stihnu, jestli to bude trvat půl hodiny, jestli to bude trvat dvě minuty. Proto takovýhle šikovný nástřel, jestli to bude trvat fakt 2-3 minuty, anebo jestli 20-30 minut, tak je fakt šikovný a tohle se mi na Windows 11 rozhodně líbí.